Všichni. Já jsem strašně ráda, že jsem tady a mám dneska super věc. Hrozně by jsem ráda mluvila o filmech Jima Carreyho, jako o filmech, ve kterých hrál, jako vlastně o průvodci tím naším probuzením a přinesla na to nějakou svoji perspektivu. Já Jima Carreyho sleduju od té doby, co procházel tím probuzením, viděla jsem nějaký jeho řeči, sledovala jsem to celý, prostě kde ho označovali za blázna, kdy on vlastně jakoby zjišťoval, co tady je, protože vlastně všechny ty jeho role mu byly ušitý na míru, tak aby byly průvodcem tomu našemu probuzení. Umělci vůbec všeobecně se probouzí jako první, už v 80. letech je spousta umělců, kteří píšou písničky a dřív prostě, který jakoby tuší, co to tady je. A je toho opravdu spousta, takže ty tvůrci těch filmů byly vedení skrze ducha, aby tvořili tady ty věci. Jima Carreyho do toho zainteresovali, je to úžasný a on měl vlastně tu čest se jako probudit, takhle si to asi nalinkoval, no to je jedno, nicméně já bych chtěla mluvit o těch jeho filmech, mít snad nějakou tu jeho perspektivu, můžete to prostě použít, já vím, že jste jich určitě spousta viděli, ale můžete je použít jako takovýho průvodce tím probuzením. Začnu tím filmem Blbý a blbější, který ho asi proslavil, myslím, který je o takových dvou fakt jako tupcích, který prostě nějak jedou tím životem, snaží se o nějaký úspěch v úvozovkách, tady ten, co naše společnost vlastně považuje za úspěch a je to vlastně celý hrozně vtipný a já v tom vidím tu zprávu, že opravdu se musíme zbláznit trošku, aby jsme tady přežili a opravdu je to o tom nebrat to tak vážně, v momentě, kdy to je vážný, prostě tak je to temnota, takže a že vůbec ten úspěch není o tom něco tady vybudovat, ale prostě jako opravdu jako žít v té srandě, je to opravdu vtipný všechno a je to obrovská sranda a někdy je lepší opravdu být jednoduchý, takže o tom je určitě blbý a blbější. Pak je tady maska, kdy on vlastně si musí nasazovat masku, aby se stal takovým tím svým já šíleným, takovým tím, co udělá všechny ty šílené věci, po kterých kdy toužil. Je to vlastně maska Boha noci, takže je to taky taková naše ta odvrácená část. A je to vlastně o tom, že ta maska mu dává to žít, to, co vždycky, pod čím vždycky toužil, takže je to možné to prostě tu masku odhodit a žít to i tak, že vlastně se pak ukáže, že to je celý, vlastně on je sám a záleží na to, v tom filmu si taky tu masku nasadí někdo jiný, někdo zlej a taky zase se realizují ty jeho nejstrašnější touhy. Takže o tom si jako nenasazovat ty masky, ale žít prostě to, co je v nás přirozeně. Pak je tady Ace Ventura, to je zvířecí detektiv, to je taky taková sranda. To doporučuji zhlídnout, kdo neviděl. Tak je tam i zpráva, kdy má to několik dílů, on se propojí vlastně s přírodou, se zvířaty mluví a to je vlastně o tom, že to je taky součást toho probuzení, prostě, že člověk se stane veganem, že začne cítit s tou přírodou, s těmi zvířaty, začne se chovat hezky k zemi, je to prostě součást taky toho probuzení. Úžasný film. Pak tady má další film, to je Božský brůz v překladu v češtině, kdy on vlastně žije nějaký život neúspěšný a potom se s ním spojí Bůh a dá mu tu moc být Bohem. On se stává Bohem a zneužívá to nejdřív a potom se s tím nějak naučí pracovat, ale zjistí, jaká je to strašná práce. Vrací to vlastně Bohu zpátky. Takže tady je obrovská zpráva, to je vlastně součást toho probuzení, kdy my jdeme a zjišťujeme, že jsme Bohem, že jakou máme moc, můžeme si to i vyzkoušet tím, že se manifestujeme do života nějaké věci, kterýma třeba i pak vytváříme nerovnováhu, takže potom se vlastně stáhneme, protože zjistíme, že to není ono a vezmeme si tady tu moc, kterou si nejdřív vezmeme zpátky, je to vlastně to uvědomění, že nikdo na nás nemůže nic, že my jsme opravdu Bůh, my jsme ty tvůrci, ale
už to pak netvoříme, to je vlastně další součást toho probuzení a vracíme tu moc zpátky tomu zdroji a on už tvoří skrze nás a vlastně všechno se už tvoří v rovnováze. Takže to je velká message tady v tomhletom filmu. Pak je další film, který je můj oblíbený, Truman Show, to je hodně aktuální, tam je vlastně to o člověku, který se narodí v reality show a celý svět ho sleduje a on o tom neví. A pak, když už dospělej muž, tak to najednou začne zjišťovat. A to je teda jako velká, to se teďkon hodně děje, my vlastně tady žijeme v takový reality show, proto máme ty různý synchronicity a vidíme ty různý čísla a cítím, že nás někdo sleduje ten zdroj, že miluje ty naše příběhy a prostě se nás to i snaží udržet, něco se nás snaží udržet jakoby tady v té reality show. Nějaký ten Matrix, že jo, aby nevím, to je jedno, ale je to prostě zase zpráva v tomhletom filmu a on vlastně v tom filmu to na to začne přicházet, začne zjišťovat, že se ty věci kolem mě dějou furt dokola, že ho všichni sledujou, že najednou z rádia hlásí něco, na co zrovna jako co si řešil, protože se ho snaží udržet v té reality show. To se prostě děje a potom, když na to přijde, tak je ošálí, že vyjde mimo kamery a musí z té doplave nakonec té obrovské scény, té obrovské nahrávací studio a tam odchází z té scény, i když ho ten tvůrce vlastně prosí, aby tam zůstal, že ho všichni sledujou, celý svět ho sleduje. A to se prostě teďkon děje, je to součást toho probuzení, je to součást toho, co se teďkon děje, že my musíme vlastně, protože on celý jeho život má manželku a má práci a svoje nejlepší přátele, má matku a otce, kteří nejsou jeho rodiče, ale jsou to herci a my jsme tady herci, to jsou prostě role, máme propůjčené ty role a každý sám za sebe z toho musíme teď vystoupit a nechat všechno za náma, všechny ty, nechal tam tu ženu, svoji manželku prostě, která s ním chtěla mít dítě, byla to herečka, takže to všechno tam nechal a odešel z té scény. Řekl tam i nějakou hezkou větu na konci, takže určitě doporučuji, hodně, je to teď hodně aktuální. Pak je teď film, který jsem viděla jako poslední, to je Lhář, taky velice aktuální, kdy on je právník, hodně lže a má i syna, na kterého nemá moc čas a vždycky se mu nějak vylže a ten syn si na jeho narozeniny, na který nedorazí, přeje, aby jeho otec už přestal lhát, to přání se mu vyplní. A on, ten jeho otec od druhého dne už nemůže lhát. Ten Jim Carrey jako v roli toho právníka a i všude u soudu a i všude všem říká prostě, co si myslí, i že prostě vypadají hrozně, i ty všechny případy, prostě se mu to tam všechno začne sypat, jako domeček z karet, nemůže lhát. A nakonec to samozřejmě dopadne, takže je za to rád. A to se teďkon taky děje, my už prostě nejsou manipulace podporovaný, nemůžeme lhát, už prostě musíme být autentický, říkat všechno tak, jak si myslíme, i když se náš hlas třese. Nemyslet si, že něco někde zmanipulujeme, nebo bude jinak, když to řekneme, prostě máme strach někomu ublížit. A odhodit tady ten strach, prostě říkat tu pravdu, říkat prostě to je jedno, jak je to šílený, jako tady furt nějaký hodnocení něčeho, tak je to OK všechno jako říct a dělat všechno autenticky. Takže o tom je Lhář. Pak je určitě i číslo 23, kde nemá komediální roli, který je jeho film, který je jakoby horor, kdy ten člověk, on jako ten herec tam zabije někoho a potom na to asi má jako amnézii, myslím, že a zapomene na to. A během z toho svého života, který pak žije, jako má rodinu a všechno, začne skrze tady to číslo 23 zjišťovat tuhletu vraždu, začne ji vyšetřovat a začne po ní pátrat, jenže rodina mezi tím jeho zjistí, jak to bylo, že vlastně on byl ten vrah a snaží se to před ním ukrýt. Ale on potom prostě pátrá a vlastně by udal sám sebe, tak ta rodina za to bojuje. A tam je zase velká zpráva o tom, že my máme spousta temnot, které je třeba taky přijmout, spousta věcí jsme udělali, které nechceme vidět. Prostě máme tam nějakou tu amnézii, protože i jsme prošli spousta tělemi a životy před tím.
než jsme se sem inkarnovali, byli jsme prostě všemi možnými nejhoršími bytostmi, které si můžete představit. A tady na té zemi a máme ty zkušenosti a jenom jsme to zapomněli, tak jako zapomínáme věci z dětství, tak i z těch minulých životů, taky to třeba přijmout, že jsme opravdu vším a že jsme úplně i týma v uvozovkách nejhoršíma, prostě vrahama třeba. A to temnotu přijmout, tak to je taky velká zpráva v tom čísle 23 a že je to vlastně OK. A poslední film, o kterém budu mluvit a který teď vlastně vyšel do kin, je to jakoby pohádka, jmenuje se Sonic, je to o tom Ježkovi z té videohry, kterýho se staví, on Jim Carrey jako ten zlej staží ukradnout a využít jeho energii, aby pro vládu jakoby pracuje. Velká zpráva, prostě mimozemšťaní, nebo jiný bytosti jsou mezi náma. Je to vlastně postavička, která je z videohry. Žijeme tady ve virtuální realitě, kterou jsme si tady úžasně stvořili. To fakt všechno to vypadá real. A my tady máme na sobě tady ten oblek toho avatara a skrze něj se tady prožíváme. Takže to je velká, velká zpráva. Je tady prostě vláda a jakoby v uvozovkách ty zlí, kteří se nás snaží to jakoby ututlat, aby jsme si nevšimli, že tady žijou mezi náma všechny možné bytosti ze všech, nebo že jsme to možná i my a že tady žijeme v těch tělech jakoby i z jiných planet prostě. Takže jsou tady jiný dimenze, on má takový kroužky, který hodí na zem a podle toho, kde si přeje bej, tak tam je. Takže jsou tady jiný dimenze, jsou to prostě jiný úhly pohledu. A takže to je taky velká zpráva tady v tom posledním filmu, že to je jakoby pohádka, určitě jich možná asi je víc, myslím, že ještě nějaký film Andy Kaufman, to jsem neviděla, takže určitě mi dejte nějaký feedback, jestli máte ještě nějaký další. A sledujte umělce, protože oni ví. Čau, mějte se.